dát jeho videa. Po mnoho videu budeme dělat prank na mostek. Budu mít kameru takhle, protože se budu schovat. Počkej, já vám ukážu, kam se schovám. Se schovám tady v rumu. Tady se. Teda, tamhle, akorát vy to nevidíte, takže... Nebo, ne, já se schovám. Tady. Nebylo to vidět, ale určitě to šlo slyšet, takže... A já to mám natočený taky. Já budu pro tohle video končit. Já jsem natáčela Pokémon Go, tak počkej, ještě to ukážu na video, jak já jsem to natáčela. A džus.